Ahoj děti, stranu nadepsanou 7, prázdný trojuhelník, dokončíme třetím cvičením. Nejdříve si přečtěte zadání, tohle jsme tady už dlouho neměli, tak prosím. Mhm. Pokračuj v řadě a napiš, napiš čísla, dobře. Takže mám tady řadu, která je nedokončená, 4, 5 a jak bude pokračovat dál? Tady je menší číslo, tady je větší číslo, tady musí být ještě o jednu větší, takže i hned za pětkou je 6 a za šestkou je sedmička. Pokračujeme dále. 2, 3, takže menší, větší, takže musíme jít nahoru v zestupně, takže i hned za trojkou je 4 a i hned za čtyřkou je pětka. Takže celá řada tady, 2, 3, 4, 5. Ale pozor, 7, 6, nejdřív je větší číslo, tady je menší, takže klesám. Čili 7, 6, tady za tou šestkou bude pětka a za ní bude čtyřka. Takže tato řada je sestupná 7, 6, 5, 4. Zvládnete to? Já vám věřím. Tak, prosím, přerušte video a doplňte. A já myslím, že už to máte. Tak se podíváme dál. Tady nemáme na kraji, ale máme uprostřed té řady. Takže tady je 1, 2, 3, to znamená od nejmenšího do největšího. Takže tady bude ještě menší a to je 0. I hned před jedničkou je 0, 0, 1, 2, 3 a za trojkou je i hned čtyřka. Tohle už je děravý víc. 6, 3, více vlevo je větší číslo. Takže jdeme se stupně od největšího. Takže před šestkou bude sedmička, 7, Sedm, 6, i hned za ní je pětka, mezi pětkou a trojkou je čtyřka. 7, 6, 5, 4, 3. 5, 3, zase více vlevo větší, takže půjdeme z kopce. Před je 6, mezi 5 a 3, 4. 6, 5, 4, 3, a tady i hned za tou trojkou bude dvojka. Tak, poslední sloupeček. 5, 7, tady je menší číslo, více vlevo, takže musíme jít jako od nejmenšího, ale co se nám sem vejde? Takže já tady dám čtyřku, ano, před a před je trojka. Tři, čtyři, pět a mezi pětkou a sedmičkou šest. Tři, pět, no to je něco podobného, jenom je to posunete, takže tady. Ne, jo, jdu, je to od menšího. Špatně, dvojka tam musí, tak, ta čtyřka jde mezi trojku a pětku a největší v této řadě šest. No a tady, Větší číslo je více vlevo, takže musí mít od největšího čísla, co se vejde do téhle řady, takže před je čtyřka, čtyři, tři, dva, jedna, nula, start, řešení. Svítíme zeleně, hu, ještě, že jsem se tady opravil. No a co vy? No, že se občas spletete, nevadí. Hlavně, když víte, kde a proč a dokážete to napravit.